Tak, jedeme se podívat na jakousi zříceninu hradu, ale není to tady daleko od nás, protože ještě jsme dneska se dovezli pelety, tak musí se skládat pelety a tak, takže jenom tady kousek, jako trénink na zítřek. 45 pro 5 kilometrů. Tak, jsme dole zastavili autem, tady vezeme takhle nahoru, značení katastrofa, parkování druhá a tady někam jdeme. Co tady je? S tím udělali? Aha. Jdeš. Ono telefon nesmí. Od toho. Někdo ulomil. My jsme tady. Ale podle toho tak se nevím, kam máme jít. Čili. Tam je červená. Ježi, tady já tady má. Byl se ještě mutáka, ne? A po červené půjdeš také dál dozadu, ne? Jo. A tady bys, takže asi tady. Tady máš. Pojď, čili se podíváme se tady teda. Tam, kde zbyl. Nějaký Honzíkův hrad. Bejvalej. Blatoš, ne? Jo, protože chcelo. Taky není čemu se divit, že všude blato. Ja. Ale pěkný blato. Tak. Tady budeme za chvíli nahoře, tak se zvědavá. Jestli je vůbec přístupný, já nevím. A je tady jakože tady můžeš mašírovat značky, všechno a... Tam, Čilínek. No. Tyjo, tady je blato, to je odpor. No, blato. A já to asi vidím už. Ale nevidím psa zase. Tady takhle vyvezem navrch a budeme tam. Jo. Kde on jako je? Nevím. Tady. Takže. Aha. Honzíkův hrad. Toto. No. Toto je všecko. Tady si někdo dělal oheň, krempy a toť vše. V roce 1800 to bylo postavené. Nesmíš tam chodit, jo, bajtretten verboten. Nevím. Asi, že to není udrženo, můžete na té spadnout a seš si sám sobě vinen pak. Šnek. Takhle. Čili. Tam někde. Čili nepojď sem. Mě neser. Říkám, že bez toho bojku prostě chodit nebude. To je ještě zachování. No. Stop. Asi jako... Zase v prdeli. Čudli! Neutíkej nikam. Pojď sem. No tady asi nevím, tady s ním se proděrat, to spíš půjdem tím, co jsme to... Pojď, čili tady. Čili. Absolutně neposlouchej. Takže je to na spadnutí, no.
Tady už je to jako, no. Větro. Bum. Pojď, Čiline, jdeme tady. Jak najebanej. O, to už je takový. Trochu na spadnutí. No, jo, ruina, no. Ale jako opravdu už. Ale kdysi dávno, taková sranda. Nelez tam, čuli. To je dobrý frajer, že, ten Libor? Dívej. Ty jsi dobrý frajer, ty jste nechal, že telefon. Já vím. Ty to víš? Jo, jsme tady měli hezky přírodu okolo sebe, všechno, no. Víš tě? Jasně, že. To je v prdeli. Pojď sem. Dáme se ještě tady. Tady už je prd asi. O. Toť vše. Toť vše. Tak tady tak blbě stojíme. A teď jsme se dočetli, že to bylo vybudované jako, už jako romantická zřícenina. A sloužilo to jako svačinová zastávka. A dala to nějaká baba, nějakému Jindřichu z Lichtenštejna. Takže, a Libin říká, to mohlo napadnout jedině babu. No. A valíme dom. Asi.